Dobrý večer. No prosím. No prosím, já až po vás. Ne, len začněte, vy jste starší. Pořád ještě? No tak už, ne, o tolko. Děkuji. A děkuji i všem hostům, kteří se sešli na posledním programu letošního roku. Náš televízní sál dlhý od Šumavy až k Tatrám se už pomaly naplnil, takže my vás všetkých srdečně vítáme. A nemůžeme vás přivítat jinak, než nějakou pěknou písničkou. Čo, ako my to budeme zpívat? No ovšem, no, proč ne? Celá léta se v televizi zpívají písničky, které podle mého názoru by v některých pořadech vůbec nemusely být. No ano, veď právě proto se pýtam. Ono to totiž někdy vyzerá tak, že se písničky používají v programoch len jako výplň, jako plnka. Jako nádivka. Tak. Takže já mám taký návrh pro televizních tvorců. No tak jsem s ním. No. Nepoužívajte písničky len jako výplň, jako plnku. Jako nádivku. Ano, využívajte jich priamo. Ano. Na místo programů samotných. No to je výborný nápad. To je můj nápad, to jsem no, teraz říkám, spravil. Říkám, že je to výborný nápad. Já bych ještě dodal, a nebojte se toho, schutí do toho. Třeba místo vysílání zemědělských zpráv z Polabí o plnění plánu ve výrobě cukrové řepy si můžete vesele zanotovat. Kávo, o trochu víc, duchu tě pohladím a jinak nic. Alebo keď v televizi ukazujete detičkám 100 tisící prvý program o zvieratkách v zoologické záhrade, hned jich pěkně poučte. Otoč se, máme to za hůd, sedím a papoušek a kakadu. Dovolíte, sportovní redaktor by mohl o úspěších fotbalového mužstva třeba zaspívat písničku. Ježek, ježek, ježek se má, padám, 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 padám. Naše polnohospodárstvo urobilo nevídaný krok vpred aj v horských oblastiach, takže my si dnes můžeme pokojně zaspívat. Závidím horám, závidím jim, závidím loukám, závidím jim. Naše Národní galerie třeba otevírá soubornou výstavu díla Josefa Mánesa a my můžeme tedy radostně prohlásit, že to jste ještě neviděli, 30 dětí s Josefinou.
A jdeme dál. Jdeme dál. Žiaľ, ešte medzi nami žijú ľudia, ktorí svojim nezodpovedným prístupom v práci zapričňujú veľké škody v poľnohospodárstve. Vypočujte si varovný hit. Išiel Matek doma uvati, čo šovičku mváci. Juhu! Zabudol si cepy doma. Musel sa on vrátiť. Další program je třeba dokument o vývoji raného kapitalismu v Čechách. My máme pární stroj, úžasné síly zdroj. On si zpívá jatatá, jatatá. Alebo dramatická tvorba môže niektorú zo svojich rodinných drám nahradiť piesňou. Tátko, smutnej ten plášť, nechoď, nechoď zvlášť, zústaň aspoň doma. No. Ja vám říkám, nebojte se toho, vy jste se bál tý noci, víte. A co nám zbývá ještě teď? Třeba předpověď počasí na příští týden, nebo jaké budeme mít počasí zítra v Čechách a na Moravě. Nezlobte se, milí pane, že tu všude kolem vane. Bystrá, bystrá. No a takhle bychom mohli pokračovat dál, jenže... Ale prečo pokračujeme? Já mám velkou chuť do toho právě. Ne. Všetko to odspěváme my? Ne, nesmíme být sobci. Ne, nebuďme sobci. Dajme slovo aj iným, ktorí dnes pre vás budú spievať, hrať, tancovať až do polnoci. Pepíčku začni, mé srdce lační, mé srdce touží s tebou si hrát. Pepíčku zlatý, vždyť nejsi svatý, láska je lepší než celibát. Ta chvilka už je, už je, už je tu. Pepíčku zavři okno, stáhni roletu. Pepíčku začni, mé srdce lační. Pepíčku, ty jsi kluk akorát. Ach, kde jsou ty časy? Ven, ven. Kdy jsi mýval vlasy? Ven, ven. Zbláznil jsi mé srdce docela. Jiného jsem chlapce nechtěla. Byla bych šla s tebou do pekla. Teď však věř mi, že bych utekla. Už mě láska netěší. Véno spleší. Lojzo, lojíčku, lojzíku, co to máš ve zvyku? Děvča se bá. Lojzo, lojíčku, lojzíčku, nesmíš se božíčku hned červenat. Takovéhle upej pání to ti nesvědčí. Ještě přijdeš kvůli tomu lidem do řečí. Lojzo, lojsku, lojzíku, tak nech těch cavitů a měj mě rád. Ty jsi fajnovej, ty jsi hezkej, tak se na mě nezlob, já neumím lhát. Ty jsi ohromnej, jedinečnej, jak tě z dálky vidím, tak se musím smát. Ty jsi byl všude, všechno znáš a všechno umíš. Člověk jako ty se v světě nestratí. Ty jsi fajnovej, ty jsi hezkej, ale tvoje kouzlo na mě neplatí. Pando, ty kluku zlatej, vždyť já vím, že nejsi svatej. Vždyť já vím, že jenom jedno přání máš. A to umíš lépe nežli mariáš. Panoušku Fando, že mám tě ráda. Dám ti, co srdce tvé žádá. Abys neřek, že je moje ledový. Ať se to ale máma nedoví. Pepi, ty jsi můj celý svět. Pepi, ty jsi mé láska.
o tobě každá žena sní. Na koníčka si vyskočím, šablenka zablejskne se. Dobrý den. Buď fit. Vy mě znáte. No ne, nevzpomínám si, já si můžu, proč? Že mě tykáte. Ale ne, to je, buď fit, to je pozdrav, jako vy buď fit, vy buď fit, to je taková říčka češtiny, jako řekněme, jako se říká hit paráda, tak fit paráda, buď fit. Ale já vám rozumím, no. Samozřejmě, ovšem já vás znám moc dobře. Ano? Vy jste ten kulatý chlapeček, který vždycky v televizi při počasí metá kotrmelce a říká ty verše, při kterých se čeští básnici v hrobě obracej, jako například vypni prsa, napřím záda, budete mít každá ráda, buď fit. Ale jenom si trošku básnici protáhnou kostru, to ještě nikomu neublížilo. Ne. Vítkovická válcovna, tati páteř narovná. Vidíte, to je pěkný. Já jsem to stejně říkala jenom tak žertem, protože mě se ty vaše veršičky hrozně líbí. No už moc lidí o mě říkalo, že jsem takový náš, by se dalo říct, sportovní mácha. Hinku, Viléme, Jarmilo. Schoďte aspoň každý kilo, buď fit. Vy musíte sypat jamby z rukávu. A což teprve troche je. Troche je, těch mám plnou psací. Jednu troche z muflona, dvě troche je z šesteráka, tři troche z dvanácteráka. Ano. A víte proč? Ne. Poněvadž ten, kdo usne načekané, ten se kráně nedostane. A vy opravdu dokážete složit něco na každou příležitost. Ale samozřejmě. A i na každý den. Ale pochopitelně. Tak co třeba na zítře, když dneska máme toho Silvestra? Co? Na zítře Silvestra? Na... Ano. No, na nový rok? Ano. Do postele skok. Zůstanem tam stále i na tři krále. Vás musí celý rok objímat můza. No tak porád se s někým muchluju od jara do zimy. Měla byste zájem, řekněme, o nějaký sportovní veršík, po nějaký sportovní zimní verš? No proč ne? Třeba jakože sněží a je čvachtanice, tak to zkuste. Jste mě hodně zdvihla, Laťku. Sněží a je čvachtanice, to je bašta pro mý plíce. Až přestane sněžit, můžem síly změřit. Buď fit. Vidíte, to je pěkný a je to o sportu. Ano. Sport je sport. Mohl byste mi říct, co vám dal sport? No tak, co mě dal? Podívejte, co mě dal krásnou figuru. Pravda, jinej tady má, řekněme, pivní biceps a já, no? Tady máte takový zajímavý sval. Já jsem kvůli tomu právě za vámi přišla. Mohl byste mi poradit, jak se stát dívkou proutkem, dívkou věchítkem, ctinou ve větru se klátit. No tak, slečno. Slečno. Ale vidivo. Ale vidivo. Slečno. Vidivo. Ale ne, to je... To je jenom kalafuna. No tak promiňte, jak byste slečno, to sebe... Já z vás udělám twigy. Ano. Co třtina ve větru se... Vy se budete plátit za úplný obezvěstří. Ano. A to jenom díky tomu tady. Ano, takže. Mohl byste mi to laskavě ukázat, jak se s tím pracuje? No tak, slečno, jak bych vám to... Tak řekněme, podívejte se, tohle to je šlapáček. Ano. Tohle to je šlapáček, dávejte dobrý pozor. Prosím. Já na něj nasednu, že ano? Ano. Vytyčím si trasu, řekněme, slapy. Ano. A pak šlapu, ano. Jedna hodina davle, druhá hodina Štěchovice. Pak je to do vršku. Třetí hodina šlapy. Pak zničenej slezu, že jo? Zjistím, že jsem doma. V tu ránu mě popadne takovej stek, že schodím nejmí tříkla. No a co je tady, tohle to základ? To je výborná věc, to je rotor. To je spíš taková dámská záležitost, ano. Rotor. Stoupněte si s vámi. Dobře, ano. Prosím. Ano. No. Rotací se tělo,
tělesná schránka se neustále pohybuje, ano, že ano? Ano, ano. Tělo rotuje? Ano, ano. Vrca děvča, vrca děvča, okolo mě. Vrca děvča, vrca děvča, okolo mě. Co? Já nikam jedu. Co? Pomoc. No? Co to dělá se mnou? Co? Co to dělá? Podkožní tuk se rovnoměrně trhá? Ano, už se trhá. Už se trhá. Ne, nelekejte se, to vám zatím ruplo ramínko jenom. Tam je to takový zvláštní pocit, něco jako po šampaní. Pocit je to nádherný, co? Teba to, že mě trochu mrazí. No ne, no chvilku to hřeje, chvilku to mrazí. Ano. Jo, je takový nadlehčený, takový horský vzduch jako na horách. Jistě, na horách mám zimu rád. Tam se můžu skoulovat. To by se dalo využít při domácích oslavách, tohleto. No tak při oslavách, já vám řeknu upřímně. Já když mám narozeniny a na půl hodinky skočím na rotor, ano. Já za tu půl hodinu ušetřím 2 flašky myslivecké. To je taky na tělocvika, nebo je to z auta? To je kolečko, tomu já tomu říkám čertovo kolečko. A s tím se pracuje na zemi? To je jednoduchý princip. Pojďte, přilehněte, prosím. S tím se pracuje velmi jednoduše, to je na principu, ano. Jako když se válí nudle. Jistě, tak to já umím. A dva. To už válíte špagety, to už jedlo. Tak to nejde. Ne. To je nebezpečné. Neuhodila jste se? Uhodila. Ano. Tak se divím. Já bych chtěla něco takového, co můžu cvičit bez nebezpečí sama. Ale dejte pokoj sama. Sama. Takový žavec, aby byste chtěla cvičit sama. To nejkrásnější na sportu je to kolektivní. Jenom kolektivní sport přináší to nejkrásnější ovoce. Podívejte se. Nemocí se uchrání ten, kdo loptu prohání. Co? Jak vám říkám, to nejkrásnější ovoce přináší sport. Když jsme tak u toho ovoce, takový kodeš, ten se letos napere ovoce, co? Ale běž. Co? To jste neslyšela? Ne. Já jsem to červený v novinách. On prý vyhrál 4 sady. Jak vám říkám, vy si musíte najít partnera. Jo, když moje srdce momentálně buší jaksi osamocení. No tak, moje aorta taky buší plonk. Vy byste byl ochoten. Cože? Já, vy byste byl ochoten. Pozor, aby si s vámi neutrh šandu. No co ochoten, samozřejmě. Místo dřepů u postele. Věnuji se vám teď celé. To by byl krásný život. Ale co by byl, to bude krásný život. To bude krásný život, ač ještě než zmizíme v klusu, novoroční krásnou pusu. Vše vlastně.
teď jednotvárnou proměnit v růž. Vláčím. Kupujem si šaty, dážnik, lak. Každý výklad sa mi strašne páči, páči. A nejde o pol šiestej vlak. Najviac sa mi páči starý bazár. No pravda, že? Chcem mu kúpiť obnosený frak. No tak dovol. Ktorý nosil svetoznámy kasár, kasár. A mne ide o pol šiestej vlak. Ale keď ho vezmem do cukrárne, yeah, napcháva sa tortou ako drak. A nevadí mu, že sa z toho stárne, stárne. A mne ide o pol šiestej vlak. Prosím ťa, nekupuj mi flanelovú košelu. Však ich mám 30. Nátačky? Na čo sú ti nátačky? Však na teba nevidím, taká si vysoká. Pán vedúci, odneste tú ručnú brzdu, každý deň ju mám v šaláte. A tú práčku si ponesieš sama. No poď už, ja ledva dýcham. Tá vaňa, pane Bože, tá vaňa. O čtvrt na šest bežím na nádražie. No samozrejme, to robia tie zákusky, už nevládne. O zosti ma ide trafičľak. Oh. Bodaj všetko o 100 korun zdražie. Zdražie! Pred nosom ti práve ušiel vlak. Ty sa smeješ, v každej ruke balík. Kúpila len 4. A mne stúpa prudko v žilách tlak. Chceš ísť na box do športovej haly? Haly! A ty zmeškáš aj posledný vlak. Ručím ti, že končím naše vzťahy. Ale prečo? Kupuj sama vane brzdy lak. Moja drahá, pre mňa je čas drahý, drahý. Zajtra chytíš o pol šiestej vlak. Žijeme ve století úžasných vynálezů. Člověk už vymýšlá také stroje, které vám splňa všetky úlohy. A když náhodou ty úlohy jsou nesplnitelné, dokáže vám dokonce ten stroj i vynadat. Keby jsme věděli vymyslet taký stroj, aby keď sa dvaja mají radi, aby jim to vydrželo až do smrti. No, většinou jim to vydrží sotva do švestek. Pravda, už i tu sa robia veľké objavy. No ovšem, ovšem, podľa mého názoru by měla přímo Nobelovú cenu v tomto oboru dostat jistá paní Strnadová z Hlubočep. Čo objavila paní Strnadová z Hlubočep? V první řadě objevila, že její manžel má techtle-mechtle se svou sekretářkou. Nelenila a hned se za milou slečnou rozejela. Vstupte, prosím. Dobrý den. Dobrý den. Mám tu čest se slečnou Kratochvílovou. Ano, máte tu čest. Čo si želáte? Mé jméno je Strnadová. Aha. Vy jste přišli kvůli svojmu manželovi však? Já ho hned zavolám. Ne, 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 nevolejte ho, slečno. Přišla jsem za vámi a vy jistě dobře víte proč. No tak to já teda nevím, proč vám někdo něco nahovoril, však. Tenhle ten kapesníček je váš, vidíte, alespoň monogram je váš. Ano, je můj, ale Karolko povedal, že ma nenechá. Ale já nechci, aby vás nechával. Přišla jsem vás jenom požádat, abyste byla na něj hodnější.
čo, aby som? Byla na něj hodnější, protože když na něj nejste hodná, tak jemu doma potom nic nechutná, na děti je zlý, křičí na ně a ani televizní programy se mu potom nelíbí. Chudáček, ani televizní programy se mu nelíbí, tak je to s ním zlé. Copak jste mu to včera odepřela, vy? Já jsem byla včera hrát volejbal. No vidíte, a kvůli tomu vašemu volejbalu potom mu nechutnal bramborový guláš, na staršího syna křičel, že neumí pravopis. A... Tak to ne, slečno, to ne. Musíte si uvědomit, že od této chvíle máte odpovědnost za 4 lidi. Na Krista pána. Takto a podobně přišla paní Strnadová za slečnou Kratochvílovou do vedna 3x. Dobrý den, slečno, co pak to zase včera bylo? On je takový jemný člověk. A včera jsem poznala, že jste mu zase něco odepřela, vy. To je jemný člověk? To je buvol. Jaký buvol? Neurážet, prosím. Prosím vás, jako jste to s ním tak dlouho mohli vydržet. To víte, bylo to velmi těžké. Ale od té chvíle, co my dvě spolupracujeme, to jde přece jenom líp. Poslyšte, nedává vám málo peněz? Dovolte, nikdy jsem od něho nic nezobrala. No tak to je potom dává někam jinam. Ale tím se netrapte, dušinko, ne, to už je moje starost. Tak naschledanou. O týždeň přišla paní Strnadová, celá rozradostěná. Je mi to jasné, slečno. On má nějakou třetí. Cože? Ano. No to uklidněte se. Víte, teď, když jsme na něj tři, no tak nám dvěma bude líp. Ale já se o sukničkára a záletníka starat nebudem. Slečno Kratochvílová, kam byste v dnešní době s takovými konzervativními názory na mužskýho přišla? Nebudem. Toto mi můj muž robit nebude. Ale bude. Nebude. Bude. A nebude. Bude. A nebude. A to byl konec Techní mechtlí, které měl referent Strnadová se slečnou Kratochvílovou. Ať tedy žije moudrá paní Strnadová. A víte, že až na tomto příběhu jsem pochopil význam toho krásného českého slova vystrnadit. Jsem jarním deštěm, polic půl je zelený. Čas okolo mě prolít jako střelený. Leden se změnil v květen, já na to koukám spleten a už je podzim vážení. Zkus louko déle kvést, vylákej dívky z měst, žádám tě na kolenou, vrať zpátky do kolenou, vrať zpátky lásku mou, kveď louko dál. Jsem kloupami teď pobyt dvůr, je bělavý a o samotě pobyt moc mě nebaví. Květen se změnil v leden a já jsem doma jeden a počasí je měňavý. Zkus louko déle kvést, vylákej dívky z měst, žádám tě na kole. Vrať zpátky dovolenou, vrať zpátky lásku mou, kveď louku dál. Thank you.
hudba hrála kvůli nám. A svět náš byl jen. Já držela se maminky a ty. Já taky. Já měla krátké sukínky a ty. Šli jsme spolu do školy, já vím. Tak jsme kráčeli ránem zářivým. Pořád ráda vzpomínám. A jak před léty slyším trumpety, které trémou sotva brala dech a ty. Já taky. Já měla brašnu na zádech a ty. Já měl v ní humusku s máslem. Už tenkrát ses mi líbila. Já vím. Tak jsme kráčeli ránem zářivým spolu. Pořád slyšte, jezdí k vám někdy příbuzní? Řeči a kolko. Lenže já vždy těsně před tím utečím. Tak to já před nimi neutíkám, ale vždycky udělám všechno pro to, aby utekli oni. Já ovšem nemám na mysli takové všepříbuzenské vztahy, které jsou u vás, jak jsem zjistil, velmi srdečné. Já mám na mysli lidi z venkova. Já vám nerozumím. Uveďte příklad. No tak dejme tomu, že by do Prahy přijel pan táta Bezoušek, tedy ten družstevní pan táta Bezoušek, za svým synem. Myslíte, že by ta vstupní scéna vypadala přesně tak, jak ji napsal Karel Václav Rais? Výborně, a já si zahrám pan tátu Bezouška. No, tohle to mi dělá vždycky a přitom dobře ví, jaký krásný šuplík mám na ty venkovské dětky. Ale já mám dva šuplíky. Jeden veselší prevdoucou. No tak dobrá, tak dejme tomu, že vy jste tedy pan táta Bezoušek, který přijel do Prahy za svým synem, doktorem práv. Ovšem do Prahy roku 1973. I Čermáka, děti moje. Vy to tady máte safiensky pěkně zařízené. Inu, to se pozná město. Kam pak se mi venkovaní na vás hrabeme? Co pak to tady máte i vy praxakulenti? No to je etážové topení, tatínku. Automatické.
Podívejte se, má to dva termostaty, hodinový spínač a vypínač, tatínku. I ty fihole, no? To jsou mi vynálezy. A kde pak máte u toho klimatizaci? Jakou klimatizaci? Kopa máku, že se tak ptáš, synku, no přece, aby tady byla předepsaná vlhkost vzduchu, jako to my máme u telátek. Klimatizaci tady nemáme, tatínku. Nemáte. Telátka tady taky nemáme. Ale za to máme automatickou elektrickou pračku, tatínku. Podívejte se, 11 programů. I prach sakulente. No? A kde pak má ta pračka vysílačku, která by hlásila poruchy? Vy máte pračku s vysílačkou, tatínku? A vysílačku na poruchy mají u nás i prasátka. Na odpovědním zařízení fotobuňka ohlásí vysílačce každou poruchu a ta rozezvoní telefon našemu Pepovi rovnou u postele. I na mou tě milou. No ale to je krásný svítidlo. Líbí se vám, tatínku? Líbí, synáčku, líbí. To víš, já starý kalendář už tomu tolik nerozumím. No. Nejvíce mi líbí, že má úplně zakrytý reostat světelného režimu. To mě u našeho svícení v drůbežárně trochu vadí, že ho nemáme. Reostat světelného režimu, tatínku? Co to je? Ty fihone, ty si ze mě děláš kalešvandu. No to je přece takový zařízení, který svítidlo pomalu rozsvěcuje podle toho, jak se venku stmívá. Aby ta slepička neměla ani tušení, že se venku stmívá a snášela furt pryč. Víte co, tatínku? Pojďme, napijeme se na váš příjezd. I ty kolčavko jedna. Co pak je tohle za instrument? To je obyčejná vývrtka za 3,50. To se tady u vás ve městě prodává. Ano, tatínku. I na mou tě milou. Vývrtka s rukohýtkem jako kočička. Ano, tatínku. To my u nás na vesnici nemáme. Inu, to se pozná město. Kam pak se my na vás hrabeme? Tam je to pravé klíma, úplné číše vína. Lolo, dodo, čužu, kloklo, margot, frufru. Tam piju až do rána a nebývám tam sám. O, je. O, frufru. Tam piju až do rána a nebývám. Tam sám, tak teď si dáme 21, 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
tak už je rád. 21, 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
Šťastnou dál kartu i lásku mít, co lepšího by mohlo tu pro nás být, potom i stáří by ušlo líp, když SM vyhráváš na volu.
tu růži svou vám dávám. Tu jedinou, co ještě mám. Ať řekne vám, co já si netroufám. Naschledanou žít nechci hned se stávám divokým, když jejich oči jsou modravé a jejich tváře tak lákavé, pak o dobrém to pranic nevězdí, že jednou žádl způsobí neštěstí. Bratři, teď ve mně prudce oheň spál, toť případ lásky věru vážný. Bratři, ten oheň ve mně plane dál, kde zůstala si můj anděl strážný. Vždyť krásný žen je havaděj, vždyť krásný žen je havaděj. Každý šustí, kdo se spustí, kdo
No. Ahoj. No tohle to zrovna jsem nemyslel. No nic mi neřekneš, když jsi na trochu pozdě, ne? A jo, prosím tebe, nezlob se, ale já jsem byla u Jiřiny. No? Představ si, že Tonda má nějakou ženskou. No to je z toho celá prč. No pochopitelně, že po tolika letech manželství, to je tragédie. No to je strašná tragédie. No strašná. Takže Tonda má ženskou a my kvůli tomu nebudeme večeře? To jsi sobec, Pepo. Jakej sobec? Proč no, sobec? Jiný můžou být nešťastní, trápit se třeba, skákat z okna, jen když ty budeš mít ten stůl hlavec na stole, že jsem nestydl. To jsi mi neřekla, ale že Jiřina chtěla skákat z okna, no. No, skoro. No, proto já jsem tam byla takovou dobu, že já jsem čekala okno otevřený. No, tak fajn, no. Prosím mě, než uděláš něco k večeři, máme aspoň pivo nebo něco. Pivo? No, no máme nebo ne? Pivo? No ne, já pivo. No jak teď můžeš myslet na pivo? No jak? Co pak tě neštěstí druhých vůbec nedojímá? Víš, to mě dojímá, že jsem od rána nejet. Přišel jsem ze směny, tady nemám nic k večeři, piju tamhle vodu. Co mě na to má dojímat? Prosím, někde žiješ, když se kolem sebe podívej. Takových případů jsou dneska tisíce, že se někdo někomu trhne. No, no, tak co? To kdyby měl být vždycky bez večeře, když mě to dojímá, tak to bych vůbec nejet. Ale to je zajímavý, jak ty umíš všechno zjednodušovat. Já to zjednodušu, zatímco ty to komplikuješ, že já jsem hladový. No to bych ani neřekla. Ne, jak to? Jak tak podle tebe by manželství mohlo vypadat klidně jako holubník, jo? Tonda je vypně muskej, no tak no. Buď to se k mu vrátí, nebo nevrátí, že se s tím smíří, nebo nesmíří, případně si někoho najde, nebo nenajde. No to je krásný pohled na manželství. Jaký pohled na manželství? No. Žijeme v poslední fázi 20. století. Století techniky, pokroku, no, no a to... Ne, no tak co? No co mám, manželství je podle tebe nějaká otrokárna? No, když se jeden chce trhnout, tak ten druhej nemá právo, taky by to bylo pro něj potupný, mu v tom bránit. No to je všecko. Ale já mám hlad. Tak se klidně trhni, když máš pocit, že... Je, no tohle, to je ohromný, nalačno, tahle ta logika. Co pak, já jsem řekl, že já si chci trhnout? No, my se mluvíme o Tondovi a o Jiřině, že on se tam tak prostě nebude poslední. Ale nějak se Tondy moc zastáváš, víš? No bude mě. Ono ti to asi nebude tak moc cizí, to co on udělal. No ne, to mě asi nebude moc cizí. No vůbec ne. Ale přece mužský, když se ožení, no? Tak na sebe bere spoustu povinností, starostí, ale neznamená to, že už by se nemohl nikdy otočit po pěkný mladý holce, ne? Tak Pepo, pokud jde o to otáčení, no? Tak bej tebou bych mlčela. Proč? A není to dlouho, co jsi se, co jsi se málem přerazil o kandelá, aby spálil. A už jsme doma, ježišmana, to je výborný. Už jsme doma, Tonda se trhnul, ta tam pláče, skáče z okna, ale mluvit se bude o mně. No to je logika, to je ohromný. Ovšem takhle to vždycky začíná, víš? Co začíná? Tomu já nepotřebuju logiku. Logika je u mě blbost. No prosím, postav na polívku nebo mi dej něco k jídlu a o logice nemusím mluvit. Když je u tebe logika blbost, no? Tak nevím, proč to děláš takovou vědu. Jakou vědu, prosím tebe? No to s tím Tondou. Říkala, že... No. No Tonda se trhnul, no. Je to mužský, to je logický. Ale podle tebe je logika blbost. No. Tudíž je to celý blbost, tak jsi to měla říct. Jiřině nemusela skákat z tohohle. Moment. Tohle to mi vysvětlíš, ano? Tak podle tebe, když mužský zahne, tak je to logický. To jsi řekl. No to jsem řekl. No prosím, tak jsem to řekl. No. Já jsem to teda neřekl, ale je to logičtější, než kdyby to udělala od sebe ženská. To je zajímavý, proč? Co je na tom zajímavýho? No prosím tě, no. To je přece... To je přece jasný, no ne. No co, tobě snad je to jasný, ale mně ne. Tak proč? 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 No tak se na mě podívej, no. Za prvé, mužský je pán tvorstva. A pak mužský, když zahne, nebo když se trhne, jak ty říkáš, tak to nemusí mít citově podložený. Takže se nic nestalo. On se vrátí domů, všecko dál klape, funguje, pokud je už jen večeře, tak se taky večeří. A nic se nestalo, no. No jo, a toho zřejmě zdobí. Ale to já jsem neřekl, že ho to zdobí, prosím, já jsem nic takového neřekl. No ale je to přirozený. Když si to vezmi v tomhle v přírodě, takový příklad, jen si třeba Brémův, ten ze života ale zvěře. Ale proč jsi brala Brémův, no, tam třeba taková veverka, aby to bylo v tuzemsku.
Vyber tady ten správný příklad. Vem si kohouta. Co dělá kohout? Dneska má tuhle slepici, zítra tamhle tu slepičku, že ano. No a co? Odsuzuje ho za to někdo? Přestanou slepice snášet vajíčka nebo zrušej drůbežárnu? Vůbec ne. Nic se nestalo, no. No tak pokračuj, no. No co bych pokračoval? No. Už ta ženská si tohle dovolit nemůže. Aha. Protože... Proč budete? Si představ, jaký by byly řeči mezi lidma, znáš náš barák. No a potom ženská rodí děti, takže to vlastně vůbec nejde. Proč by to nešlo? Proč tohle to je něco jiného? No ty mě snad nechceš chápat, já tomu nerozumím. Podívej se, jaký je v tom rozdíl? No. Když ženská se chce trhnout, ano, když ženská chce odejít, nebo si začít nějaký techtle mechtle, jo, tak musí, co? Co? Musí být zamilovaná. A jak je ženská zamilovaná, co dělá? Má kulisy. Když to muž? Muž, ten když zahne, tak je nad tím povýšený. Je nad tím, zkrátka, je foš. Je foš. No jistě, že ano. No prosím. Ženská, když se zamiluje, co dělá? Balí kufry, pálí za sebou mosty, vřava, rozvod, tahání o dětičky. No to je podle tebe pěkná morálka, že ano? Podívej se. Nesahej na mě. Ty logiku, jo? Tak podle tebe, když já si najdu mužskýho a zamiluju se do něj, tak jsem vlastně vysoce nemorální, no, protože už s tebou nechci bejt. Ale šíleně. Zatímco ty si odskočíš k nějaký slečně, vůbec nic k ní necítíš a klidně se vrátíš ke mně domů, jo? Což je ovšem vysoce morální. To je podle tebe morálka, tak si to řekne. Za prvé já nemluvím o sobě, mluvím o Tondovi a o Jiřině. No. Za druhý, nevím, proč tady řeš o morálce. Já se vrátím domů a ty vůbec nemusíš nic vědět. Inteligence, no. Manželství jsem ohrozil, neohrozil. Všecko je v pořádku, milující. Manželka, pusinku, večeřinku, ježiš, já bych jel. Já nebo se o tom sebe bavím, když mám rád. To je ovšem konec. No konec, zaplať pambu takovýmhle diskuzím. No to je konec. Jaký konec? Víš ty, co vůbec si na sebe všechno řek? Jak to na sebe, já mluvím po všechny. Tak s takovýmhle člověkem já tedy. Dál žít nemůžu. Co to prosím tě, miluji, s takým člověkem dál žít nemůžeš? Já nemůžu! Ty si klidně jdi za svýma slečnama, klidně se přetvařuj, ale já si balím svý kufry a jdu. No to je já jsem jedinkrát řekl, že já mám nějakou slečnu, prosím tě, co to děláš? Nechaj na mě, nikam nechoď, pojď sem. Kam by si prosím tě šla teď? No počkej. To tě nemusí zajímat. Moment. Ty chceš někam jít? Takže ty asi víš, kam by si teď po půlnoci skoro šla, víš? Si vemu i brambory. Pojď se nikam nechoď, posaď. Teď dávě, pojď. No to je ohromný. Ty víš, ke komu by si šla. To znamená logicky. Pojď se k někoho máš. Jo. No dobrá. Co? Tak když to chceš vědět, nakonec teď, když znám už tvoje názory s těma slepicema, vůbec nemusí záležet na tom, jestli já mám taky nějaký kohouta. Je, no to je ohromný, tohle si teda potěšila. No to je výborný, vlastně, jestli já mám nějaký kohouta. Kdo to je? Povídám, kdo to je? Já mám Tonda. To jsem, no Tonda! Je! Ke všemu Tonda. No to je neuvěřitelné. Takže tohle to celý divadýlko, ta skákající Jiřina z tohohle z okna a to všecko bylo jen proto, abys mě připravila na to, že ty se vlastně někde taháš Tondovit. Nebylo by tady nějaký pivo? Ty ciny, ty ve situaci, když mě mají takhle tohle, tak ty bys jsi zdala pivovi. Pepo, nedělej z toho kovbojku. Jakou kovbojku, takovou nevíraz vůbec. Případ jsou přece tisíce, tak jsi si našla Tondu, bože, no. Jiřina se s tím nějak smíří a ty si přece nějakou klidně najdeš, ne? Co a podle tebe je manželství, holubník! No Pepo, uklidni se, Pepo, podívej se. Sedni si. Nebudu si sám, nemám chvíli. Podívej se, manželství především není otrokárna. A jak jsi správně tvrdil, když se chce jeden trhnout, jo? Tak ten druhej mu nemá právo v tom bránit. Co mi to povídáš? To jsem neříkal o nás, to jsem říkal o Jiřině a o Tondovi. Já nevím, jaký je rozdíl mezi manželstvím naším a Jiřiny. Pokud ti jde o tu logiku. O logiku, já na logiku kašlu. Víš, co já udělám? Já se oblíknu a jdu a rozbiju Tondovi hubu. To já udělám. Dobře, nevím proč. A za co?
Ty jsi říkal, že když mužskej zahne, tak je to naprosto logický, tak pro... No dobře, ale ne s mou vlastní ženou. Takže v tomto případě Tonda jednal nelogicky, protože šlo o mě. Jo? Jo? Co? Já ti něco povím. Tohle to je jako... Je. Víš co? Co? To je pro mě potupný. Víš, takovýhle debaty. Ty se oblíkni, no vlastně, no to je jedno, a vypadni. Ty jsi za svým Tondou. Jdi. Víš, už nemusím ty věci poslouchat, ale to ti povím. To je teda kauf, ten tvůj Tonda. Ten, ty vole, no, to je ohromný, to se mi líbí, to straně se poubíla. Před chvíli jsi tvrdil, že je Tonda docela bytný muský. Fešák, pidlo, okej. No, pojďej se mu ruce. No jo. Jo, to nestydí. Že se ty nestydíš, jít doma neumí ani zatloužit žebíček. Tisí. Kolika doma zatloužit. No, zkus to tlouk do panelu, ty. Jen si dí. Už jsi skončil? No. Tak to je konec. Mezi náma definitivní. Nebo to myslíš vážně? Já ti něco povím, víš? Já jsem s Tondou nikdy nic neměla, mít nebudu a nic nemám. Eličko, co tak pláčeš? To je v pořádku. Protože k té večeři tak nic nemám. No tak, co budeme dělat? Pojď ještě chvíli popovídat o logice, jo? Thank you.
Zemlejna. Když měsíček pěkně svítí, já nemohu spát. Pojde ta sova, já věrnou lásku chci ti dát. Růženka to je má panenka hezká. Ráko rána, šedá vrána, šedá vrána, přísní do toho i dneska. Což pak já ti mohu říci, holčičko má, za rok, za dvě léta budeš má. Žádný nepomůže, za košíře má. Jsem hodil za tebou. Je ta louka zelená, ta ví, že zbyla mou. Až se budeš dávat, holka do těrna, na tvou tenkrát si plakala, slzy voda brala, a že ta voda ať čistá není, čeká nás hodba. Keď ešte niekedy bude mať dieťa, bude psychológom. Dejte pokoj, to spíš řezníkem, aspoň bude nosiť domů játra. Psychologom alebo psychiatrom. Bude redigovať v časopisoch rubriku Tety Bety a bude radiť nastávajúcim novomanželom. Počúvajte, napríklad, môj chlapec miluje chudé, v zátvorke meso. Oproti tomu, mne sa po kyslých uhorkách potí čelo. Teta, Beta, poraď, hodíme sa k sebe. Ja bych ten slične poradil. No, to ja tiež, ale počúvajte ďalej. Môj chlapec je miernej povahy, preto sa pýtam, môžem ísť na radnicu s Venčekom, keď on ešte nevie, že mám tri deti? Poslyšte. A to som vám prečítal len kúsok a len z jedného časopisu. No. Viete, koľko ich u nás vychádza a takmer v každom radí nejaká tá teta Beta. Zase, když to vezmete z druhé strany, takoví psychologové nebo psychiatři to nemají zvlášť lehké. No, myslíte si, že poženiem vlastné dieťa do roboty, v ktorom sa strhá? Jak myslíte, ale ja tvrdím, že psychologové a psychiatři to opravdu nemají lehké. Přicházejí totiž i takové případy. Tak další, prosím. Som tu, prosím, dobre, u doktora Kobra. Známeho psychiatra? Ano, má milá, ano. Uklidněte se, prosím, uklidněte. Já jsem zoufala, pan doktor. Jsem doktor Kobr, slečno, zoufala. A jak tuším, vy jste u mě ještě nebyla, víte? Já jsem, tuším, u vás ještě nebyla. Ale já čítám vaše články v časopisoch. Aha. Čítala jsem aj vašu jednu knihu, Milostné jiu-jitsu. Jenom... Pán doktor, vy si nemiete predstaviť, v akom som stave. Áno. Len vy mi môžete pomôcť. Áno, pomohu. Klid, klid. Sedněte si. Ja. Tak a lehněte si. Tak. Pán doktor, vy ma chcete operovať? Ale kde? Jenom vás vyšetřím. Lehněte si, tak. Uvoľněte se, jo. Uklidněte se.
Uvolnila jste se? Ano. Na celé odpoludní. Šéf nepovedal ani meké F. On vie, v akej som situácii, mizerák jeden. Ja by som ho najradšej... Alebo rovno... A potom... Tak se položte, pomaloučku, uklidněte se, nadýchněte se, dávejte dobrý pozor. Budu vám klást otázky, vy mi na ně budete odpovídat a nemyslete přitom na nic jiného, než na mé otázky, jak dlouho u něj pracujete. Od vtedy, co mi začal hrozit vyhadzovom. Jak je to dlouho? Asi 2 měsíce a 3 dny. 2 měsíce, 3 dny. A kdy... Někdy vás váš představený svedl? Ten lotor, ten darebák, ten podliak, ta sadza! Klid. Kto povedal, že ma zviedol? Kto říkal, nesvedl vás? On někoho zviedol? Já jsem ho zviedla. A víte, koľko mi to dalo roboty? No, kolik? A pardon, okamžik, promiň. Psychiatr doktor Kovr. A to si ty, miláčku. Ano, ano. Promiň, ale mám tady pacientku. Ano. Cože? No ano, já vím, máme hosty, no, v 9, ano. Ne, ano, ne, ano. Co? Co tě mrzí? Že máme rozbitou pohovku v hale? No to se... No teď, miláčku, no tak, no tak, tak pa, pa. No. Kde jsme to přestali? Vy jste svedla svého šéfa, že ano? Je to jistě interesantní, hezký muž v nejlepších letech. On vyzerá jako Laurel a Hardy. Jako oba? No, já si jich pletím, takže... A jak k tomu došlo? No tak jednoducho, že jsem z nich začala pliesť. No ne, já myslím, jak došlo k tomu důvěrnému vztahu mezi ano, tak vámi a... Šéf mi hovorí. Ano. Amálka, já jsem Amálka. Amálka, choďte na plenárku. Ano. A já mu hovorím, bohužel, já mám neodkladnou robotu. Ano. A on mi hovorí, tak keď máte robotu, tak ano. Mi uvarte kávu. A vy? A já jsem mu hovorila, že mu tu kávu uvarím. Ano, s cukrem? A, nebo... ano, aj... Kolik? 2? Cukrom. Promiňte, prosím, omluvte mě. Psychiatr, doktor Kovr. Co? To jsi ty? Zase? Prosím tebe, co chceš zase, miláčku? Co? No, jsem ti říkal, mám tady pacientku, no tak, no. Co mám koupit? Špenát? No a na co špenát, prosím tě? Co? No, nezlob se, ale proč by musel být krabí koktejl zelený? No. A nechtěla bys mi říct, kde teď večer mám schánět rohlíky? Máslo, ano. No, co? Ozdobné svíčky, ano, no, no prosím, ano. Dobře, no já přijde. No, naschledanou, pa, pucku, pa. No, promiňte, přerušil jsem tok vašich myšlenek a dávejte dobrý pozor, budu vám klást otázky, nemyslete na nic jiného, než na otázky, budete hezky odpovídat. Co bylo dál? Ano, tak... Všetci no. Boli na plenárke. Na plenárce, no. Pán doktor, já jsem mala ty najušlachtilejšie ciele. Ano. Já jsem si hovorila, Amálka, potěšíš člověka. Protože predovšetkým v každém musíme vidět člověka. Nemám pravdu, člověče? Ano. Špenát, co? Svíčky. Ano, samozřejmě, ano. Já vím, prostě jste se do něj zamilovala, bezútěšně, že se zamilovala. Ten stav vás traumatizuje a vy teď prostě nevíte, kudy kam a jak v takovémhle blázinci žít. Čo to rozprávate, pán doktor, mě vůbec nič nereumatizuje. Já jsem jednoducho hotová s nervami, ano, abyste mi rozuměli. Včera byl u nás konec kvartálu ano. A on mi ten mizrák nedal ani halier prémii. No. On má napokon hádám, nechá uhynout. Ale klid, uklidněte se. A to jen proto, že jsem viděla člověka. Uklidněte se, uvolněte se. Okamžik, prominete. Psychiatr doktor Kovr, co? To jsi ty? Kláro, to jsi ty, já to věděl, že jsi to ty, ale já ti říkám, mám tady pacientku, já tady mám pacientku, co?
Co mám koupit? Co ještě mám koupit? Jo, kytičky, kytičky. Voňavý nebo masožravý? Co mám ti koupit? Papouška? Jo, gilotínu do přecí. Ano, bude dělat cvak, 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 cvak. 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 Lahnite si. Jsem Lóra. Jsem Lóra. Uvolnite se. Jsem Lóra. Cvak. Na nič nemyslíte. Vůbec na nič nemyslíte, len na moje otázky. Ako dlho jste s tou osobou ženatý? Všetci na miesta. Začíname. Klapka. Keď zastal fiaker, ja hneď som vyšla z dvier. Nie, nemám na výber, ten pán je bohatý. Keď zastal fiaker, ja hneď som vyšla z dvier. Hej, dievča, len ho ber, to vždy sa oplatí. Kým rozmýšľam, on zoskočí, pozrie sa mi do očí. Elegán, pôjdem zaň, v tom kýchne a pohrom odskočí. Fiaker a zbledne režisér, môj pýtač zazerá, stíhne kamera. Začne znova a ja si skúšam slova, čo stoja na tom mieste v scenári. Tie navoňané slova, v nich obloha sa schová a rýchlo srdce chlapa očarí. V tom blíži sa už fiaker, ja znova letím z dvier. Môj pýtač zrazu o schod zakopol, o zakopol. Rôza. Je po scéne. Rôza. O, neviem prečo s láskou vždy mávam trápenie. A termín horí. Tá hlúpa scéna, veď skúšame ju tretíkrát. Znova fiaker sa blíži a ja s tvárou ako z raja pozerám sa naň. Stop kamera, stop kamera. Na moju veru, ja už neviem, čo si počnem. Od toho som tu ja. Keď do večera nenakrútime tú scénu, bude po mojom rande s asistentom kamery. A na čo som tu ja? Drevo. Poslouchejte lidé dobří, co se stane dnes. Diu, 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 co se stane dnes. Do Indie se mnou jede Sázavský expres. Diu, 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 Sázavský expres. Bílou přilbu, bílé šorty mám, na lov tygrů právě pospíchám. Tygr, tygr, tygr z Indie, koncert týdne se nedožije. Je! Bílé šorty a dvě pušky mám, boj se tygře, až tě nachytám. Já sám se dost a na tygry mám nos, hrůze, strachy, peláší. Bos, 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 o tygr, tygr, tygr z Indie, koncert týdne se nedožije. Yeah! Ne
boji, milá, má ruka je pevná. Jsou tu šífaři a jsem tu tak já. O tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Je. Pardon, promiňte, pane Inde, můžete mi říci, kde zde mají tygři hnízdo? Jo, stále rovně, potom doleva kolem Sloní nory, tam si sednete na 17 a třetí stanici to je. Děkuji vám, dobrý muži, hodně zdraví vám i vaší kobře. Bílé šortky a dvě pušky mám, boj se tygře, až tě nachytám. Tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Tygr to je správný lev, ten nelekne se hned. Diu, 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 nelekne se hned. Popadnem se spolu v pase, na to vemte jet. Diu, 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 na to vemte jet. Jak ho chytnu, já s ním zamávám. Vyc paninu z něho udělám. Tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Je! Tygr, tygr, tygr z Indie, konce týdne se nedožije. Je! Průkopník, průkopník. Dovolíte, abych si přisedl. Prosím, samozřejmě, děkuji. Samozřejmě. Průkopník, průkopník, průkopník. Co prosím, co říkáte? Nic, já si jen tak pro sebe říkám průkopník. Jo, takhle. Průkopník. Vy si tak říkáte, jo, nebo? Ne, já tady luším křížovku. Aha, takhle, jo, rozumím. Jaksi, momentálně právě zrovna nevím, co je přesně myšleno pod slovem průkopník. Jo, takhle, aha, no. No. Průkop, neradši to náhodou vědět. Průkopník? Průkopník. No tak to je jaksi... No, ne, já vás tím nechci nějak obtěžovat, ale když už tady sedíte, tak... Ne, myslíte... tak to mě neobtěžuje, to já vám rád poradím. No. Křížovka to není pro mě problém, to je maličkost. No, to je pro mě taky, víte. Já, taky, já. Ale přece jenom někdy se stává, že slovo nebo otázka, která dá i vzdělanému člověku, jak si zamyslet. To samozřejmě se stává, no. Dokonce mě někdy se to stane taky. No. Jako já teď například právě zrovna nevím, co je přesně myšleno pod slovem průkopník. Ano, průkopník, jo. No tak průkopník, to je, jak si, to může být totiž různej, víte? Ano, to je průkopník, ano. Ono přijde na to, kudy se ten průkopník prokopá. Jestli nějakým tunelem, nebo... Ne, tak tady stojí průkopník českého divadla. Aha, aha. A jakýho divadla přesně tam nestojí, že jo? To no, jakýho... to právě tady nestojí. Aha. Tak to je dost nejasný tohleto, že jo? No, právě. Pač, jestli se někdo prokopá nějakým divadlem. Tak by tam taky mělo stát jakým, víte? No právě. No, tady stojí jenom v závorce Josef Kajetán. Tak to je těžký tohleto, no. Opravdu. Jestli to nebude třeba přímo ten pan Kajetán, Josef. Myslíte? Ne, to já myslím, že ne, protože ne? To je průkopník na tři. Jo. Na tři metry, nebo... Ne, na tři písmena. Jo, na tři písmena, aha. A to myslím asi jeho jméno, ne? Zřejmě, ne? Asi. Patrně, ano, patrně. No jo, Josef Kajetán, no. To je... U nás je pomenovaný Tylovo divadlo po nějakém průkopníku. Nevíte náhodou, jak se dotyčný průkopník jmenoval? No to já právě nevím, to je... No jo, tak to je těžký tohleto. Tak víte co, že bychom to nechali stranou zatím, ono se to nějak vystříbří. No a že bychom vzali další otázečku, ne? Třeba, no. Jestli mi v tom chcete být ještě trochu nápomocný. Ale jo, to bude mít hned, to je pro, není no, problém. Tak, fajn, to budeme mít hned. Ano, tak vezmeme napřed ty lehčí, víte. Třeba, ano, ano. Třeba nějakou tu svislou. Třeba, ano, dovolíte si trošku. Jo, prosím, založeně. Tak nějakou tu svislou vezmu, jo?
Ty lehčí, víte. Ano. A ty jsou jako lehčí, ty svislí, nebo co? Ne, vždycky, ne. Ale vždycky vedou tak nějak svisle, víte. Aha, takhle, já rozumím. Ano. To třeba tohleto. Vzácné zvíře Austrálie. Ano. No tak to je krásná, lehká otázka tohle, že jo? Jo, vy už to víte? No tak ještě ne přesně, že, ale ono v těch vzácných zvířat tam tolik nebude. Kolik jich tam může být, no tak dověsli takových akorát pár, víte. Pár, ano. A nebo ještě míň, co no, právě. Takže vzácný zvíře Austrálie by mohl být třeba takovej lední medvěd. A to ne. Co? Poslíšte, to se, ne, to se mýlíte. To se mýlíte, protože lední medvědi v Austrálii nejsou. No jo, no tak nejsou tam, já vím, ale právě proto tam budou vzácní. No ne, já si myslím, že tam nejsou vůbec. No a proč myslíte, že... No, v tom vedru by tam takový lední medvěd rostál. No to je pravda, to mě nenapadlo. A nebo víte, co by taky mohlo být za zvíře? No. Třeba nějaký docela jiný. Víte, že máte pravdu. No vidíte, už se k tomu pomalu blížíme, no, víte. Teď ještě vědět o tom jaký. Ano, no, tak jaký. To už nebyl takový problém. No, to se vystříbří, to se vystříbří a my zatím vezmeme další otázečku, víte. Tak třeba tuhletu, když... Ale jde nám to dobře, že jo? No, výborně. Vždycky jenom o chlup to neuhodneme. A, samozřejmě, to bude mít. Tak já beru tady tuhletu. Italský výběrčí činže. Italský výběrčí. Umíte italský? Italský? No tak dovedu, částečně dovedu, ano. A výběrčí činže italský náhodou nevíte? Výběrčí činže italský? Jo. No tak výběrčí činže, to je italský, myslím, jakože italský, ano. Italský, psa, ano. Italský výběrčí činže, to je ten... mám na jazyku, to je zajímavý. Já taky, ale já už dlouho nemluvil italsky, tak ono to... Ano, člověk se úplně vypadne. No, právě. Či, to je, ano, úplně. Jako já si vám například už ani nespomenu, jak se řekne italský výběrčí činže. No, to je neuvěřitelný, člověk z toho úplně... No jo, no, tak to je, že vy už to taky nevíte asi, víte. Ale počkej, já přemýšlím zrovna, italský to je, bajo, to je, vím to, to je ten přeci italský výběrčí činže. Jo, počkejte, není to ten? Činžáno? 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 To ne. Poslíšte, pane, to se mýlíte. Ne, no. To je správně Činžáno. A jo, Činžáno už vím, Činžáno. To by musela bezpečně. A je to tavenej sejra. A jo, sejra. Tavenej, že jo, takový, ano. V takových flaškách se prodává. No tak ono je ho víc druhů, víte. Ano. Oni jsou i mimo flaškový takový. Taky, že jo. No jo, tak co uděláme s tím italským výběrčím činže? On je jako svislej, je ten výběrčí dost těžká otázka. Jo. No takže bychom ho nechali stranou. Třeba, jo. Výběrčího, ono se to vystříbří nějak. Ano. A vezmeme další otázku. Třeba, vemte další. Zase nějakou tu vodorovnou, jo? Něco vodorovného. Vodorovnou, ano. Tak třeba tuhletu množné číslo slova hudebník. Tak, to je jasný. Tak pro děti. Čímhle na nás, víte. Tak to hned napište. Já to píšu rovnou. Množné číslo slova hudebník. A jo. Orchestr. A safra, safra. Co je? Safra. Přebej vám jedno pole. Jo. Vepředu nebo? Vzadu. Vzadu ještě k tomu? Ještě k tomu vzadu. No to je smůla tohleto. Když už to konečně víme, tak to mají za špatně natištěný. To se potom špatně luští. No právě, tohle je těžký. Tohle. To je těžký. No jo, tak co bysme... Takže bysme šli kousek dál, ne? Třeba vememe něco. Vememe ještě nějakou tu vodorovnější. Třeba, takovou, ano, jo? Třeba. Tak vememe třeba tuhle tu C, vememe C. Jo, co C? To je vitamin, jo, nebo co? C, otázka. Jo, otázka C, písmeno C. Rozumím, otázka C, písmeno, zní 12 měsíců. No to chci ho znám všechny. Jo. To je leden, únor, březen. Ano, podzim, zima. Ano, no jo, ale tohle to všechno má být na tři písmenka, víte? 12 měsíců na tři písmena? No je to tady ta. To je nějaký nesmysl, ne?
Určitě něco popletli. Takže taky myslím, přece nemůžete vtěsnat 12 měsíců do 3 písmenek. No vole, jo. To bychom takhle mohli důmat celý rok. No vole, to je nějaká... Tak co s tím? No já nevím. No, takže bychom to zase nechali stranou, ne? Ono se to vystříbří. Ono se jo, to zkuste něco. Ono se to vystříbří. Zkuste něco jiného. Takže bychom... Co tam ještě máme? Máme to třeba tady tohleto, tažný pták. Tažný pták. To je zase taková nejasná otázka, no. Tohle, jo. Ačkoliv počkat, nemohl by to být papoušek. Papoušek tažný? Papoušek, no. No ten přece tahá z kastlíku ty planety. Papoušek, no, to nemůže nic jiného být, to může být jině papoušek. Tak já to napíšu rovnou, jo? Napište to hned. Píšu pa. Pouš, no. Safra, nevejde se, nevejde ne. se, nemohl by to být jenom papouš, bez toho eku. Bez eku, papouš? Pepouš. Ale ne, poprosím vás, papouš. To je nějaký zmetek ty noviny, jak vám to říkám. No to bychom takhle mohli hádat dlouho, víte. No voleť, ještě, že jsme tak rychle prokoukli, no. Víte. Vy nemáte náhodou ještě jedný takový noviny doma? Safra, a víte, že má? Jo. Jo, vy myslíte, že by to tam v tom výtisku mohlo být správně? No přece to nemůže být všude špatně. Bože, mě to hned nenapadlo. No, tak víte co, pojďte, půjdeme k nám a tam to krásně doluštíme. No to je nápad, uděláme to u vás. No, ještě, že nejsme nějaký malý blbci, aby jsme na tohle naletěli, víte? No. Na to může naletět nějaký idiot. Jo. To, kdo, co? Idiot, že na to může naletět nějaký, říkám jedně. Co to je idiot? No, jo, idiot. Idiot. Naletět. No. Jo, to je pták, to já vím. Ne, tak, idiot, no. To je člověk, jako vy a já, člověk. Nad řekou je chata malá a v ní jen jedno okénko a tam ses na mě usmívala má modrooká panenko. Já chci mít rád jen tebe, ty jsi mé modré nebe. Nemohu v srdci touhu skrývat, jen se dívat, přitom zpívat sladkou písničku. A proto stále čekám, že spolu půjdeme někam, kde dva milence neuvidí nikdo z lidí, když se stydí dát si hubičku. Já mám rád, než jdu spát od děvčete políbení, abych mohl ráno vstát, vesele se usmívat. Svět se mi zalíbí, když mě děvče políbí. To mám rád, to mám rád, než jdu spát. Benoušku, Benoušku, že dostaneš, jestli hned Venoušku nepřestaneš. Vašíčku, Václavíčku, Venouši, co tě pokouší. Venoušku, Venoušku, to se dělá, to já jsem o tobě nevěděla. Je
jestli tak víš, s tebou je kříž, Benoušku, že se nestydíš. Já mám 9 kanárů, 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 tím je nejdou do páru, ne a ne a ne. Zbývaj třeba hodinku, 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 ale vyvést rodinku, ne a ne a ne. A když dáš tomu většímu, toho menšího, ten menší ti trucuje, že chce většího. Jo, já mám 9 kanárů, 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 ti mě nejdou do páru, ne a ne a ne. Dávno ví, to přeci je věc jasná, víc nepovím. Já nejsem schopen říci slovo jediné, když tebe vidím, tu je rázem srdce mé ztracené. Ach, ty jsi úžasný. Já mám tě rád. Buď mojí, tvůj se mě frány hojí, když na koni sedáš, prérie plání, tu všechny květy před tebou se sklání a ptáci v písni svojí o kráse tvé si vypráví. A rád tě má na světě tvor kde který, tak nesmírně rád rozmerí. Zpíval kos kosici fistulí, že se k ní dnes večer přitulí. Že přijde ve fraku s žížalou v ruksaku, takovou, že až oči vykulí. U kosů tak jako u lidí, když se dva milují, nevidí. Zpívají tvoj hlasně, ale tak úžasně, že jim to až lidi závidí. Láska brány otevírá, bez křídel dostaneš se do nebe. Láska nikdy neumírá, i ráj je pouští bez tebe. Dáme, jak stačí tak má. Thank you.
No, podívejte se na hodiny. Sype se polnoc. Tak tedy, vážení a milí přátelé, mladší, mladí, staří, starší, muži, ženy, děcka, která dnes výjimečně nemusela jít spát, vydržte, půlnoc už je na cestě. Dozajista jste si všimli, že jsme si tu robili žarty zo všetkého možného, len zo seba nie. No to už tak bývá, že člověk na jiném vidí všechny chyby daleko zřetelněji než sám na sobě. Já například jsem byl dnes vysloveně výborný. Ten jistý pocit, co mala já? Že jo, no. O sebe. Takže se na nás nehněvajte a odpustíme si. Co jsme si? Alespoň pro tento rok, který právě teď končí. No, na něm toho už tak či tak veľa nevylepšíme. Ale pro ten příští rok, pro ten nový si neodpouštějme nic, protože nás čeká moc práce a moc pěkné práce, tak si ji nenechme ničím mařit. Tak teda, s veselou myslou, horsa do nového roku 1974. Slyšte lidi, kam nás to táhne nejvíce, no přece k muzice, že nejenom chlebem živ je člověk, to se ví už spoustu let, jak ke chlebu sůl a k žilám krev, tak k životu patří hudba a zpěv, a že muzika dovede zahánět nudu, na to vemte jed, je na čase v tanci si protáhnout klouby. Všem je háček. Není vždycky hudba jako hudba. Sem tam se troubí i na polnice. Ale dokud náš zpěv bude slyšet více, bude na zemi hej! Kapelo trub, zvoň, buši jako dvě silá. Pěkně zvesela buši, jak muž, začni hrát. Za stolem bude tiše, už, ale dneska zvoň a buš, dům a vád. Ty do zpěvu se dá. Zvoň trup jako zvěsilá, pěkně do kroku hop, hej, rup, začni hrát. Až to nebude buď jak buď, ale dneska máme chuť prostě žít a veselé se znát. A pohleďme tam na trombony v pozadí, s rozkoší zamručí jako trundi pár. A i když někdy mandolína neladí, nevadí, hlavně, že má tvůj žád. Bubeník má ránu, tak se prosadí. S nadšením prilkují kluci od pipol. A z kapelníka z jasna čista vyklube se trumpety stafání. To teprve je bol. Začni hrát, až to nebude buď jak buď, ale dneska máme buď.